Čaues, ahoj! Dneska je tady video, který je o jednom z nejoblíbenějších seriálů mým a možná i vaším Simpsonovi. Jak víte, tak já jsem začal sbírat figurky Funko Pop nejen z Harryho Pottera, ale taky ze Simpsonů. Já opravdu jako, ne že bych byl závislý na tom sbírat figurky, možná jo, ale spíš mě táhne to sběratelství. Víš, ten koníček prostě. To je důležitý, mít koníčka. A já jsem strašně rád, že vaším koníčkem jsou mý videa. Děkuju, že jste tady opět se mnou. Jdeme na to! Ještě před intrem jsem zapomněl zmínit, o čem to video bude. O Simpsonech, samozřejmě. Ale protože je ten seriál opravdu oblíbený, tak by to chtělo vědět o něm nějaký zajímavosti. Teď jdeme na to. Výroba jednoho dílu seriálu Simpsonovi stojí zhruba 600 tisíc dolarů, což je v přepočtu 15 milionů korun. Určitě si vybavíte tyhle ty dvě postavy, Kletus a Brendina. Nejenže jsou to manželé a mají spolu několik dětí, jejichž počet není nikomu znám, tak jsou to taky sourozenci. Vlasy a ucho Homera Simpsona tvoří písmena MG, když se na to podíváte. Jsou to totiž iniciály tvůrce Simpsonů Matta Groeninga. Přesná replika domu Simpsonů stojí nedaleko Las Vegas. Ono jich asi bude daleko víc, ale tuhle vytvořila firma Pepsi a vytvořili ji za účelem soutěže. Soutěž u nich tenkrát vyhrála 63-letá paní, která si ten dům neužívala sama, ale zpřístupnila ho jako atrakci pro všechny fanoušky seriálu. Takže jestli chcete, jeďte okamžitě do Las Vegas a máte přímo přesnou repliku domu Simpsonů. Taky existují studia, já teď úplně nevím, jak se to jmenuje, ale je to tam strašně pěkný, máte tam prostě repliku zase třeba Quickie Martu, hospody u Vočka, jsou to jako studia nebo zábavní park. Najděte si to na netu. Všechny postavy v seriálu mají jenom 4 prsty. Bůh a Ježíš jich mají 5. Seriál postupně, jak se vyvíjel, měnil i svoje podoby. Samozřejmě grafický, ale kolikrát taky u postav. Třeba Milhouse dřív neměl modrý vlasy, ale černý. Pan Smithers od pana Burnse, ten byl dřív dokonce černoch. Najednou zbělel. Barney Gumble, který ho zmíním, protože o něm bude hned další zajímavost, tak ten dokonce měl blondětý vlasy. Jenomže pak se ty dvě žlutý barvy slejvaly, takže prostě mu je udělali nahnědo. A je to ta nejhezčí postava vůbec, co tady mám. Jak víme, Barney je silný alkoholik. Nikdo ale neví, kde pracuje. Barneyho sekera, což znamená dluh, u Vočka je zhruba 17 milionů dolarů. Seriál prošel několika změnama i tady v Česku, a to změnou dubbingu. Většinou to bylo na vině úmrtí herců, takže třeba od 1. do 13. série duboval Homera Simpsona pan Vlastimil Bedrna. Teď je to Vlastimil Zavřel. Dělá ho taky skvěle. Lízina představitelka se změnila taky. Helena Štáchová je totiž po smrti, ale sama si vybrala svoji náhradu. Ivanka Korolová, která ji dobuje teď, je to o zvyku. Ale je originální Líze daleko bližší, než kdy paní Štáchová byla. Takže každý ten dubbing má prostě něco do sebe. Teď se třeba změnil ředitel Skinner. Dabuje ho Petr Stach. Dřív to byl Dalimil Klapka, který zůstal, protože daboval v seriálu vždycky dvě postavy, kromě Skinnera ještě dědu Simpsona. Ten mu zůstal zachován. Změny v dubbingu v originálním znění se nekonaly. Kromě toho, že všech 150 postav a víc, který v seriálu jsou, dabuje většinou jenom 12 herců, tak kdykoliv herec, který třeba měl svoji charakteristickou postavu, jako třeba Edna Krebeplová, tak její představitelka zemřela. V tom případě odstranili i Ednu Krebeplovou. To je moc hezký, to je moc hezký. A myslím, že ještě takhle odstranili Maud Flandersovou a Troje McClura.
Simpsonovi mají svoji originální žlutou barvu pleti. A je to proto, že když třeba lidi přepínají kanály, tak tahle žlutá barva je úplně bouchne do očí, takže se předpokládá, že na tom kanále chvíli zůstanou. Simpsonovi jsou i v knize rekordů pro množství celebrit, které se na seriálu podílely. V každém díle se totiž průměrně objeví dvě celebrity, což je super. Dokonce tu byly takové hvězdy, jako byl Dustin Hoffman nebo Michael Jackson. Tady je zajímavost. Michael Jackson v seriálu svoji postavu, i když ne úplně sebe, ale postavu Michaela Jacksona, který jako je takový ten plešatej v tom blázinci, dabuje. Je to Michael Jackson, ale písničku nespívá Michael Jackson. Byť byste si mysleli, že to může být obráceně. Není to tak. Michael Jackson totiž nedostal od svého zastupitele, od svého zastupujícího studia práva na to, aby v Simpsonech zpíval. Vlivem toho se třeba nemohl ani objevit v titulcích. Jo, protože prostě to neměl povolený. Stejně tak Dustin Hoffman. Oba dva, obě dvě tyto celebrity se proto objeví v titulcích pod pseudonymem. Gaučový gag je u každé epizody upravován podle délky jejího trvání. Což znamená, že čím kratší epizoda, tím delší gaučový gag. Dokonce existuje jedna ztracená epizoda. Měla by se jmenovat Mrtvý Bart. A nikdo neví, jestli ji napsal Matt Groening v nějakým jakýmsi blbým rozpoložení, protože většinu postav úplně zabije. A není to čarodějnický díl. A nebo jestli je to dílem jednoho z fanoušků. Když jsme u toho Barta. Bart je přesmička slova bread. A bread je anglicky zpratek. Springfieldů je po celé Americe poměrně dost. Nikdo však neví, kde je ten, který je seriálový. V arabských zemích, kromě toho, že nevědí, kde je Springfield, tak mají taky svoje vlastní jména postav. Třeba Homer Simpson je Omar Shamshoon a... A místo piva pije limonádu nebo sodovku, místo donutů jí hovězí párky, no prostě je to takový jako přizpůsobený kvůli islámskému náboženství. Pro zajímavost, Homerovi Simpsonovi je 39 let, Flandersovi, jeho sousedovi, je 60. Seriál má velkou spoustu ocenění. Nejvýznamnější z nich je třeba cena Emmy. Těch má seriál 27. A pokud i vy byste chtěli nějak ocenit, ne úplně Simpsonovi, i když vlastně jo, Simpsonovi na mém kanále, můj kanál a moji tvorbu, ne, asi nedostanu Emmy, ale mohl bych od vás dostat like. Tím poznám, že se vám tohle video líbilo, já vám děkuju, že jste ho dokoukali až sem. A pokud máte ještě nějaký zajímavosti, tak mi je určitě napište do komentářů a nebo mi tam taky napište, co o Simpsonech bych měl zase natočit. Mějte se pěkně, čaues.